Medomet. Nástroj, bez kterého si dneska neumíme představit život. Ale ne tohle. Myslím medomet. Nástroj k získávání medu z pláství. Kde se vzal takový medomet? Všechno začalo u hrušky. A byl to ten Hruška. Čecho-Italo-Rakušan Franz Hruška. Franz von Hruška se před 150 lety proslavil vynálezem medometu, zařízení k získávání medu z plástů pomocí odstředivé síly. Před hruškou včelaři získávali med jako medvědi, prostým odřezáním částí plástů s medem. Med se nechal vykapat, případně se tato směs medu a vosku lisovala. Samozřejmě vyvstala otázka, jak šetrně získat med, aby plásty zůstaly nepoškozené a daly se zase vrátit zpět do úlů. Traduje se, že na princip medometu přišel Hruška úplnou náhodou. V Itálii prý jednou pozoroval dítě, které roztočeným košíkem plným plástů odhánělo dotírající včely. A med mu vytekl dnem nádoby ven. Podle jedné verze to byl Hruškův syn, podle jiné dcera, nebo ještě jiné vesnické děvče. V roce 1865 se v Brně v Lužánkách konal 14. kočovný sjezd německých a rakouských včelařů. A při té příležitosti František Hruška poprvé oficiálně představil včelařům svůj nový vynález. On tenkrát už pracoval na medometu daleko větším, 8plástovém, ale v Brně předvedl takzvanou kapesní variantu. Medomet se postupem času všelijak vylepšoval, zdokonaloval, ale až do dnešních dnů pracuje pořád na principu Hruškova vynálezu.